Václav Klaus. To byl přesně před 4 lety, v roce 2009 v září. Od té doby prezident republiky v našem kraji nebyl. Jsme prvním českým krajem, který pan prezident navštívil, čeho si tam vyvážíme. Samozřejmě my nemáme problém, naopak nemáme problém do našich předchůdců zveřejňovat částky, které tyto návštěvy stojí, protože jsou to ostatně veřejné peníze a samozřejmě máte mít zpětnou vazbu. Jenom vás chci ubezpečit, že tato návštěva prezidenta republiky je výrazně úspornější, než ta, která byla před 4 lety.